Ja, ze zijn niet bij normaal. Ik heb de fout erbij. Ik kozen. Agressief in kozen. Agressief tits. Dal jsem je to nebo tam? Ne, tam. Tam bude hodně sviní, tady bych počkal. A prohlíd si to. Já tam teda před náma nikoho nevidím, ale vzhledem k tomu ty vole, jak je to úplně na píču. Já bych možná jel po tom hřebeni, co je vpravo. Hele, vrtulník. A odkud to na ně střílí? Jako, že tam stojí vrtulník? Stojí tam vrtulník, no. Tam na záru určitě budou nějaký svině. Tamhle nějaký obrněný transporter, který je nejspíš rozmrdaný. Tamhle hlídková věž, v který nikoho nevidím. Ten vrtulník vypadá docela nehlídaně, ale jakmile na něj nalazím, tak nás strašně rozmrdne. Možná nás i sejmou, protože tady je ten anti-air. To je pravda, to musíme zničit nejdřív. A jak je ta cesta? Tak já bych chtěl teďkon po tom hřebení. Je. Tak tamhle vidím anti-air první. A můžu ho odsaď docela pěkně sejmout raketometem. Počkej. Kde je azimut? Ode mě to je... 100. Nebo nějakých jakoby 95 třeba. Zobr se auto stojící u rozbouraného baráku. Já už ho vidím, tamhle dole. Myslím, že by to odsaď mohl pěkně schytat. A není to náhodou jeden z těch... Není. Tak jo, tak počkej, tak tady vypalíme oba dva, ať to máme jistý. Jo, já u sebe ještě nemám ten... Ahoj. Nemám u sebe ten Jo. Já jsem spíš slyšel to, že nepaříš armu trojku, co to je? Nevím, tak se to... Tak stalo se to. A jak udělám ten náměr vlastně? Zase pitch up. Jo, ne, hovno, tady u toho, prostě podle toho, podle té optiky. Tyba, já to nepoznám. Nevím, jako co znamenají ty čísla, jestli 1, 2, 5, 3, asi kilometry. To jsou stovky. Stovky? Takže... Tak počkej. To já změřím musím... vzdálenost toho dalekoměrem. Jo. V podstatě to je 608, takže tam dej 600. Tyba, to je strašně, to je... Ještě prostě, to je maximálně 500. A mimo, tak odměříš si ten další kus. Ale běží u toho buzeran dole, vidíš to? Vidím. A druhej. Běží u toho buzeran. Si usíráš na to. Tohle bylo to, ale bylo to dobrý. Budeme tak to řešit, zkusíme. Nebo? Jo, budeme řešit. Kretény nebo sejmout rovnou? Ne, sejmem rovnou. Tak já do toho pálím právě teď. Já taky. Jo. Je to. Skvělý. Skvělej zásah. Asi bych odsaď utek. Já bych tady zůstal. Tak jo. Tak jo. Ježiš, mě to dneska fakt prdí prcel. Je. To vždycky jak loupne, víš, jako takový loup. Jo, noční věci se vypíná. Já to vezmu potom hřebení. Jsou ty závody buzeranti? Já jsem je tam neviděl. Ale, ježišmane. Ne. Pro boha živýho. Co se to děje? Žiješ? Jo. A tam jsou ale buzeranti. Tady zastav a ušetři se. Ty jsi viděl odkud? Ne, podle mě byli vpravo. No, asi budou přímo před námi někde na rozcestí. Tyjo,
Krása. To jsi byl právě teďka ty? Jo. Ty vole, ah! To znělo, jak kdybys to pouštěl od někoho. Ten se měl teda nahrávat do usírání. To jsi měl, no. To napravit. Cítím totiž další. Vidím tam narost cestí jednoho guzeranta na mapě. Teď tam vidím, to je asi no, králík tam běhal samozřejmě. Tak nevím, no. Já byl pod horizontem. Já to takhle se běhnu spodem k tomu baráku. Ježiš. Ouš, nevím jestli je na mě nebo na tebe. To je na mě. A docela to schytávám a netuším. Ouš, tam je nahoře. No. Chcíp jsem. Pomstí mě. Jo. Ty je vidíš? Jo, viděl jsem ho.